Proč jsem se sem přestěhoval? Asi kvůli počasí. Proč jsem se do toho vlastně pustil? Asi jsem chtěl něco jiného. Nový začátek. Číslo 13. Nebo možná, nevím. Kvůli té věci, té magii, co vidíte ve filmech. Chtěl jsem se zažít něco výjimečného. Jdete rovnou prasečínka. To se mi líbí. Mně se taky líbí. To je mě asi potest. Vás teda potrestá. No ty pi... Myslel jsem si, že to bude sranda. Pohoda, parta přátel, pracující jako tým. Teďka, to je ten hlavní ještě, že? Dorazíte, uděláte cvak, cvak, cvak. Ruku v ruce. Přišel jsem sem s nadějí, s plánem, říkal jsem si, budeme jako rodina. Ne. Moji kolegové, byli by jako ti z televize. Pomáhali bychom si, dělali si vtípky, seděli spolu po práci a hráli třeba ping-pong. Ale víte, život není jako televize. Nejsme jen parta přátel a skončilo to jinak. Jo, můžem? Všichni máme tajemství. A někdy vás tato tajemství pohodí. 1.